Část vysílání 10. týdne věnujeme Brušperské knihovně, jelikož jsme stoupili do měsíce čtenářů. Dále vás budeme informovat o aktuálním dění z městského úřadu, upozorníme na počínající dopravní omezení a vrátíme se ještě do masopustního období. V poslední reportáži představíme tvůrce výstavy 3D modelů. Přejeme vám krásný týden. Na přelomu roku byly zahájeny a do konce února byly postupně dokončovány celkové rekonstrukce 3 obecních bytů, a další opravy budou pokračovat. Objem prací na bytovém fondu pro rok 2024 bude oproti minulému roku po schválení rozpočtu navýšen. Od 4. března město zahajuje práce na čištění místních komunikací a chodníků a také se bude pokračovat v ořezu stromu v lokalitách Hřbitov a jeho okolí, u zdravotního střediska a u pomníku obětem druhé světové války. Po dodávce již objednaných zapěstovaných stromů bude provedena nová výsadba na místech, kde musely být stromy odstraněny. Na různých sítích se již šíří zpráva ohledně objížďky stanovené krajem, která čeká všechny, co se budou chtít následujícím více jak půl roce pohybovat mezi Brušperkem a Starou Vsí nad Ondřejnicí. Důvodem je přestavba křižovatky za bezmála 14 milionů, která má podle ředitelství silnic a dálnic zvýšit bezpečnost provozu na frekventované silnici první třídy, která prochází Starou Vsí. Pro řidiče bude od 4. března až do poloviny září zcela uzavřena ulice Brušperská ve vyústění do křižovatky a směrem od Brušperku i ulice Sportovní. Objízdná trasa povede přes Krmelín a Brušperk. Stavba je rozdělena do 3 etap a od 22. dubna potom počítejte také s částečnou uzavírkou silnice první třídy číslo 58, kdy bude provoz řízen kyvadlově, podobně jako v minulém roce v Mošnově. Hromadná doprava bude rovněž vedena po objízdných trasách, na jednotlivých spojích budou oboustranně upraveny časové polohy odjezdů z výchozí zastávek a linka číslo 374 nebude oboustranně obsluhovat zastávku Stará Ves nad Ondřejnicí na Drahách. Pamětníci si pamatují březen jako měsíc knihy. V současnosti je pojmenování rozšířeno na celou čtenářskou obec, neboť knihovny již zdaleka nejsou jen půjčovnami vonavých knih. Vítáme vás tedy v březnu, měsíci čtenářů, který svaz knihovníků a informačních pracovníků tematicky pojmenoval podobně jako minulý ročník. Čímž nadále vybízí čtenáře k návštěvnosti knihoven po propadu v koronavirové době. A co pro vás Brušperská knihovna na tento měsíc připravila? Čtenáři, kteří zde nebyli poslední 2 roky registrovaní, mají tuto možnost v březnu zdarma. Samozřejmostí je pro toto období čtenářská amnestie, to znamená prominutí poplatků za upomínky. Pokud se vám tedy doma nahromadily knihy, nebo i snad ztratily, máte tento měsíc možnost vše dát do pořádku. Z programu knihovna tento měsíc zahájí kváskováním hned 1. března, ale více času pro naplánování máte na besedu se známým spisovatelem Štěpanem Javůrkem, který dorazí až z Karlovarského kraje a proslavili jej romány se sudeckou tématikou. Na ostrov v Atlantském oceánu nás pozve Petr Nazarov a věřte, že při jeho povídání se budete cítit, jako že jste tam byli a vše tam již znáte, což může být podnětem opravdu se na tento malebný ostrov vydat a přitom nejít do neznáma. Co říkáš? Bychom měli spíš vyřídit povolení ke kácení tady. Teď se tady o tom bavíme, že se to ještě zkusí. Ale uvidíme, když to bude hodně špatné, tak... Tak však pojď nahoru a uvidíš, ale... Vzhledem k tomu, že je v Moravskoslezském kraji velmi rozšířeno jmelí, přizvalo město ke spolupráci zkušené odborníky. Arboristé stromolesci pracovali v parku u zastávky Střed a také se pokoušeli zachránit lípu u Cvekova mostu. Já nevím, jestli to bude mít smysl tohle zachovávat. U tohoto vzrostlého stromu bohužel nakonec i přes velkou snahu o jeho zachování museli konstatovat, že je již nevratně napaden. Tady v tomhle případě už tady byl trošičku větší problém, protože ty trsy už de facto zabírali veškerý prostor, už tam nebyly žádné další větve, jo, a
to, co tam bylo, tak bylo naprosto jako napadené, jo? Takže to nebylo ošetřitelné z naší strany, takže by se buď musel použít postřik, který je účinný, takže na první pohled je to dobré, opadá to, další rok nebo ob dva roky se to měli vrátí, buď ve 100% nebo klidně i ve 150% toho původního. Takže tento strom vlastně už nebyl zachránitelný. Z našeho pohledu už by se tady z tohohle stromu dalo udělat akorát nějaké torzo, které tady asi úplně nemělo význam, ale o tom se dá polemizovat. Každé torzo má nějaký význam, jo? Vždycky si to něco najde, buď nějaký pták, brouk, ještěrka nebo něco si to prostě vždycky najde. Akorát tady už to bylo takové, že opravdu by zůstaly jenom spodní patra. Nehledně na to, že bychom té hmoty tomu stromu zebrali tolik, že z největší pravděpodobnosti už by ten strom jako neudělal sekundární korunu, ale už by to nějak ještě začalo jako zesychat, jo, a za pár let by se stejně nakládal. Ta hlavní těžební práce nebo ořezávání spočívá na jiné firmě tady asi, nebo jak to je? Dívejte, tady dlouhodobě spolupracujeme i Brušper spolupracuje s firmou Dvořák Lesy Sady Zahrady. Já jsem potom teda externě jako arborista, takže pokud jsou právě nějaké třeba ořezy tady tohohle typu, tak to děláme my, ale no. Jo, takže vy děláte takovou tu práci, vy jste jako zároveň stromolesci, takže děláte i ty věci, které oni by se museli dostat s plošinou asi, že? Dalo by se tak říct, ano. Jo, takže, no spíš tak, tam třeba, kde se nedá s plošinou dostat, tak většinou už to potom třeba řešíme my, jo, protože jako když je technika a je ta technika tam má přístup, tak si to potom řeší sami, jo, ale pokud tam není technika nebo není tam přístup techniky, tak to řešíme my. To byl třeba příklad ten park vlastně, že? Přesně tak, jo, takže tam prostě pokud vyjdou stroje nebo nějaká nevím, třeba 30-metrová plošina, tak by ten park dostal co proto. V tom parku vlastně jste dělali, teda tam se nejednalo i melí, tam se dělalo nějaký rizikový řez, nebo co tam bylo? Tam jsme dělali akorát bezpečnostní řez a potom i nějaké zdravotní řezy, nějaké melí, ale nebylo tam toho tolik, jo, takže tam bylo spíš jenom o ty bezpečnostní řezy, čili suché větve. No to bude krásné. Je, tak Martinka máš dokonce plastickou tu masku. Ale tady už jsem se lekla. Ale žlutý. Takhle to myslíme, že to bude. Tak to je maska jak na nějaký ples tady toto. To je inspirované Rio de Janeiro. Brušperku se řádně připravovali na tradiční masopust, kterým vrcholilo období plesů a veselí, a po něm začala postní doba. Mohli si zde vyrobit nejrůznější škrabošky, které později vynesli právě o masopustním průvodu. Teda, ty jsi šikovný. A ty půjdeš potom v té masce na ten průvod, jak bude masopustní? Jo, půjdeš? Tak to se tam potkáme na průvodu, jsem zvědavý, jestli tě poznám v té masce. Jaká to bude maska na teď? Co to bude? Nějaký mužiček ohnivý, že? Tady má plamínky barevné z hlavy. Duhový mužiček. A taky půjdeš do průvodu? Mhm, půjde, že? Tatínek už vyrábí masku doma. Jo. Taťka bude mít nějakou velkou? Pro ní, jo. Pro tebe? Půjde k průvodu, že? A jí bude zpívat tady, že do školičky. A víš, co to bude za maska? Co na ní bude na té masce? Zombie. Ty budeš mít zombíka? Takže až půjdu do průvodu natáčet, tak mám hledat zombíka, jo? Zamáváš na mě potom. Ne.
Netradiční výstavou se pyšnila klubovna Národního domu Brušperk. Martin Teichl vystavoval 3D tisk. Hračku pro malé i velké. Této technice se věnuje 4 roky a naprosto ho pohltila. Přestože bydlí v Ostravě, v Brušperku se objevuje, hraje zde totiž florbal a tak se o jeho zálibě dozvěděli místní. Konkrétně mě kontaktoval pan Tadeáš Glivický a s ním jsme se domluvili na detailech. Všechny modely, které vlastně tady můžete vidět, kromě teda těch Siemens vlaků, všechny tyhle modely jsou k dispozici zdarma. Každý si je může stáhnout na mojich printable stránkách, vytisknout a složit. A opravdu to je jeden z modelů, na který jsem hodně pyšný a myslím si, že měl celkem a pořád má velký úspěch. Já už od dětství jsem chtěl strašně tvořit, bohužel mám velkou nevýhodu, že mám obě ruce levé, takže jsem nikdy měl vždycky hodně nápadů, ale nedokázal jsem je realizovat. No a v tom právě je obrovská výhoda 3D tisku, že vlastně ty moje levé ruce z toho dali z té rovnice pryč a já můžu tvořit konec konců, jak můžete vidět, celou místnost plnou modelu. Výstava je určena pro všechny, ale ne úplně každý zde zavítal. Je tady hodně dětí, je tady hodně tatínků. Pravda, maminky se úplně moc, ty to až tak nebere. A babičky taky ne. Přece jenom ženy na to sci-fi až tak moc nejsou jako ti chlapi, no. Vystavované předměty autor sám vymýšlí nebo kreslí podle předmětů z filmů. Když je s výrobkem spokojen, tak ho dále publikuje a každý si pak může tento výtvor stáhnout a na své 3D tiskárně vytisknout. Moje hlavní knihovna je na Printables. Na vizitce je potom odkaz, kde je to odkaz přímo na stránky modelu, kde vlastně veškeré moje portfolio, veškerá moje tvorba. S tím, že ještě dost jsem aktivní i na různých facebookových skupinách právě ohledně buď 3D tisku, anebo tady těch Stargate a podobně. Takže jako tam se to dá všechno najít. 3D tisk je tedy autorův koníček. Jeho zaměstnání je ale také zajímavé. Je konstruktér, a to konkrétně kabin pro strojvedoucího u vlaků. Tyto vlaky ale v České republice spíše neuvidíte. Vy jste museli jít do Německa nebo do některých jiných zemí, protože naše vlaky jsou pro náš trh trošku dražší. No. Zrovna tohle je Comfort Jet, ten bude jezdit cca za rok, tím se budete moct svést, ale na tom já nedělám. Jo. Tohle to je City Jet, tím se můžete svést i teď třeba ve Vídni, můžu doporučit, fakt se v něm jede moc krásně. Tady máme ICX, tím můžete jezdit v Německu, to je rychlovlak, možná taková perlička ve filmu Spider-Man Far From Home, tenhle vlak srazí Spider-Mana. A tady tenhle vlak taky v Německu, to jsou regionální vozy, Desiro a High Capacity, takže tím můžete jezdit v Německu, taky jsem měl tu čest, jezdí se s tím moc pěkně. No a tady ta tramvajka, to je takový můj sen, to je naše tramvajka Avenio, ale nemyslím si, že by bylo reálné, že by někdy jezdila v Ostravě, tak jsem si ji udělal v ostravských barvách, dal jsem tam 3 vykřičníky a udělal jsem si z toho Ostravenio.